Dobrý den, vítejte u květnových zpráv z Chýnova. Měsíc květen není jen čas lásky, ale i měsícem. Kdy včelstová s novou královnou bojují s tou starou o místo v úlu. Včelstvo, které svůj boj prohraje, musí se vydat hledat nové místo v pobytu. Každoročně se objeví i v parku před školou a obsadí dutinu lípy. V letošním roce někdo dokonce povolal hasiče z tábora, aby již ubytované včely vypudili. Tento pokus se však nepodařil a hned druhý den z dutiny hadrová ucpávka vypadla a včely si jako každý rok užívají svého tradičního pobytu. První akcí měsíce května byl další z trhů na dvoře u Svobodu. Již tradiční nabídka domácích produktů od okolních farmářů a řemeslníků byla doplněna hudební produkcí a každý si tak přišel na své. A protože květen je i měsícem svatého Floriána, tak chýnovští hasiči otevřeli bránu svého stánku a dali nahlédnout do zákulisí své stanice i veřejnosti. Po prohlídce garáží, kde především dámy obdivovaly, jak i chlapi dokáží udržovat pořádek, následovala prohlídka objektu. Přes šatny, kuchyňku a sociální zázemí se návštěvníci dostali do velké klubovny, plné pohárů, diplomů, starých hasičských helem, kronik a dalších předmětů. Na dvoře pak probíhalo grilování s občerstvením a především prohlídka nové garáže, která byla těsně před dokončením. Oslavy 70. výročí od konce druhé světové války si připomněli všichni, kteří dorazili na slavnostní odhalení pamětní desky na stěně obecního úřadu. Právě náměstí před úřadem bylo místem, odkud byli deportováni místní Židé a jména těch, kteří se již nevrátili, byla umístěna na pamětní desce. Poté, co proběhla slavnostní část setkání s proslovy, představitelům města a hostů následovala vernisáž. Tamhle toho domu, který je přímo proti nám, dnešní lékárna. Který vzpomíná vždycky na toho. Korle. V infocentru se také připomínalo období druhé světové války. Kromě dobových předmětů, fotografií, nálezů a dalších vystavovaných předmětů k připomenutí 70. let konce války následovala beseda s pamětníky a odborníky na tuto tématiku.
To, jak válka probíhala v Chýnově a jeho blízkém okolí, si se zaujetím vyslechly desítky návštěvníků a my si jen můžeme přát, aby se žádný celosvětový válečný konflikt již nikdy neopakoval. Že to je o chejdovském konci války, nikde jiný. Jak probíhal konec druhé světové války? Právě na tu Černu, tenkrát doma, kde to fonta Hrávka je horší, a na Černu, protože Žid za ním přišel, chtěl oholit a on se bál. Byla plná německých vojáků a měli velký přehled o zbraních. Někdy mezi to počítali i sovětský Němce a tedy. Vlastně to nebyly říšský Němci. Věřím, že se zase někdy potkáme při nějaké takové... Jaro v Chýnově přálo stavebním firmám. První z nich měla na starost rekonstrukci části silnice na podmostě u Málků. Uzavírka jednoho pruhu řízená semafory nebo zaměstnanci firmy komplikovala průjezdnost s Chýnovem. Poté, co bylo odtěženo narušené podloží silnice, došlo ke zpevnění celého svahu a k podložení nového povrchu vozovky. I práce na viaduktu na Močítkách pokračovaly. Tentokrát jsme se podívali přímo do prostoru budoucího kolejiště. Stavebníci měli dokončené betonové koryto, prováděli jeho izolaci a odvodnění pro průsaky vody a také montovali nové zábratí. Firma pracuje za každých klimatických podmínek, neboť i v době naší návštěvy mírně pršelo. Po mělně nečekaný úspěch se dostalo na okresní kole fotbalového turnaje McDonald Cup. Žáci z druhých a třetích tříd se po vítězství ve své skupině probojovali do finálových bojů a tam obsadili skvělé druhé místo. 18-leté historii turnaje, tak naši žáci byli druzí teprve po druhé. Gratulujeme! My jsme to nečekali, takže pokřik nemáme. Jasně. Poněkud klidnějším sportem je rybolov. Místní organizace rybářského svazu v Kloužovicích připravila v sobotu 23. května rybářské závody pro děti. Dostavilo se 11 dětí a některé díky nízkému věku i s doprovodem rodičů.
S kamerou jsme měli štěstí, nebo hned po příchodu jsme byli u toho, když byla ulovena největší ryba soutěže, a to kapr s 53 cm. Šťastný rybář ale rybu vrátil vodě, neboť při závodech se úlovky vracejí zpět. O kousek dál měl velké štěstí na místo nejmladší 5letý závodník. Ten totiž vytahal v průběhu soutěže 22 ryb a stal se tak později vítězem celých závodů. Nálada byla skvělá a i slavnostní vyhlášení si všichni užili. Celkem počtu ulovených ryb 22 kusů, nejdelší ulovená ryba měla 27 cm, celkem získal 472 bodů René Prokop. A koukám, že je vlastně i nejmladší účastník závodu. Tak dostaneš medailičku, pohár. Gratuluju. Tak, taky, blahopřeju. A tam ještě dober. Tak, celkový počet bodů 324 se umístil Petr Melichar. Gratuluju. Třetí místo, celkem 4 ulovené ryby, nejdelší měřila 32 cm, v součtu 87 bodů se umístil Adam Vavřík. Tak, blahopřejem, vítej nám tu závodnici. Díky, tak. V pátek 22. května proběhla přehlídka volnočasových aktivit dětí Bambi 2015. Díky špatnému počasí byla akce přesunuta pod střechu kulturního domu. Tam proběhla všechna vystoupení a prezentace jednotlivých zájmových útvarů. V pátek 22. května se v kulturním domě konal další z večerů s písničkami na přání. Muzikanti z jižních Čech pobavili stovku příznivců dechovky a zábava pokračovala do brzkých ranních hodin. Já se musím.
I další místní silnice a chodníky dostaly novou tvář. Nejdříve byl hotov chodník ze zámkové dlažby na předměstí, od bytovky kolem rodinných domů ke křižovatce na Planou. Při té příležitosti jsme v sousedství zaznamenali práce na nové fasádě budovy ZZN, která už začíná mít finální podobu. Další novou silnicí je cesta k ulici Močítkům, a to až na Točnu u Lebedů. Také v ulici Hrnčířská je podložen nový koberec z Balenky. A tak opět ubylo cest, kdy za deště musíme jezdit blátem. I děti se v květnu pokusili Chýnov vylepšit podle svých představ. Například z dětského hřiště u pivovaru by si přáli bezpečný přechod. A nečekali na žádná povolení z dopravního inspektorátu. Sami si vytvořili nádherný přechod. Posuďte sami. V pátek 29. května i v Chýnově probíhala Noc kostelů. V průběhu prohlídky přicházeli další a další návštěvníci a tak se skupiny různě výchaly. Jedni šli na věž ke zvonům a hodinovému stroji, jiní se podívali na varhany a zkusili si i zahrát. V přilehlém parčíku jsme si všimli také malé kuriozity, kde je čerstvě zasazen nový keř, a to s názvem Satan. Snad se mu bude v blízkosti kostela dařit a poroste do krásy. Pomaličku otáčí, tak to se až nahoře soukromu pryč, tak zvolíme ještě jednou. Ale ani nepřečtu nápisky. Václav z roku 1696 a protože je Chýton. V průběhu poutě se v domově důchodců sešli tamní obyvatelé, veřejnost i zaměstnanci při kulturní akci s muzikanty z jižních Čech. Kromě poslechu dechovek zhlédli i vystoupení souboru Růžničánek. Počasí se vydařilo a nádvoří bylo plné bavících se diváků. Častokrát se před dveřma zouvat musí.
sobotu 30. května se na fotbalovém hřišti setkaly dvě skupiny cyklistů. Na jedné straně domácí cykloklub Chýno a na straně druhé Apex Bike, slavící 10. výročí firmy. Nesoupeřili spolu však na trasách závodů, ale vzájemně se vyzvali k souboji fotbalovému. Překvapivě byli domácí v menšině. Fotbalově se nečekaně dařilo soupeři, který většinu zápasu vedl 2-1. Domácí si ale o poločase důrazně šatně vynadali a nakonec zvládli obrat a zvítězili 4-2. Poté se všichni těšili na pečenou kýtu a slibovanou zábavu s reprodukovanou hudbou. Tancovat se ale sportovcům moc nechtělo a spíš se většina vydala na pouťové atrakce na náměstí. A před chvílí zmíněná pouť probíhala hlavně v neděli. Do Chýnova se sjeli desítky prodejců a obsadili ulice nádražní z obou stran. Davy kupujících se tentokrát v krásném počasí prodírali všemi směry a záleželo jen na vzájemné ohleduplnosti řidičů, stánkařů i návštěvníků, aby si všichni s úsměvem neděle užili. Atrakcí tentokrát přijel dostatek a novinka před kostelem s názvem Braidance se stala jednou z nejvyhledávanějších. Samozřejmě nechyběly labutě, trampolíny, řetězák, loď a další. Nastaly ale i problémy. Například horská dráha brzy z rána zažila poruchu a děvčata sedící v zadním vagónu zažila dramatické chvíle. Náměstí došlo jen k malému poranění ruky. Ale na dráze pak měli všichni plné ruce práce. Z hlavního vagónku pak vysvobodili díky žebříku další posádku a opravy trvaly několik desítek minut. Také jsme zaznamenali nebezpečné zařízení u nafukovadla. Rodiče by si určitě měli své děti po celou dobu důkladně hlídat, neboť náš figurant ukázal, kam by se dětská ručička snadno vešla a asi by to nedopadlo dobře. Nějaká mříž by zde určitě měla být. Přítomnost poutě využili i členové veterán klubu Chýnov. Avizovaných 30 strojů se ale se svými majiteli nedostavilo, což byla určitě škoda. Náročná sobotní noc asi sehrála svou významnou roli. I tak se ale před školou bylo na co dívat. Naleštění miláčci si užili náležitého zájmu a návštěvníci poutě si tak poprvé mohli prohlédnout poklady našich členů veterán klubu. A na závěr veselá příhoda. Když se první maringotky napojily na vodu od kašny, nepozorná žákyně 7. třídy zakopla o hadici, která se vytrhla. Žákyně schytala dávku ledové vody a rázem nám v Chýnově vznikl gejzír a my věříme, že i gejzír našich zpráv za květen vás alespoň trošku pobavil. Na viděnou!